Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak nastavit a spravovat oznámení na vašich hodinkách od firmy Xiaomi. V návodu si ukážeme, jak si nastavit oznámení na vašich hodinkách tak, že pokud vám na vašem telefonu například do aplikace WhatsApp nebo Messenger přijde nová zpráva, aby se vám zobrazilo oznámení o této zprávě i na vašich hodinkách. Takže jako první věc pro to, aby jsme oznámení mohli spravovat, musíte mít vaše hodinky Xiaomi spojené s vaším telefonem, takže pokud toto ještě nemáte, koukněte se na tento videonávod, který naleznete v popisku videa. Pokud již máte vaše hodinky spojené s telefonem, na našem telefonu přejdeme do aplikace MyFitness, zobrazí se nám detail aplikace a zde přejdeme v dolní menu do položky zařízení. Zobrazí se nám detail stránky zařízení. Zde sjedeme níž do sekce oznámení a hovory a přejdeme do položky oznámení aplikace. V detailu této stránky se nachází kompletní zpráva oznámení od aplikací z vašeho telefonu, takže pokud chcete oznámení od aplikací na hodinkách dostávat, zapněte si možnost oznámení aplikace. Pokud máte tuto možnost zapnutou, v sekci více možností se ještě nyní můžete rozhodnout, jestli chcete synchronizovat všechna oznámení, které přijdou do vašeho telefonu, a nebo si můžete pomocí položky vlastní oznámení vybrat vlastní aplikace, od kterých chcete oznámení dostávat. Takže zde si jednoduše zaškrtnete dané aplikace, od kterých na vašich hodinkách chcete dostávat oznámení. V mém případě to je například Messenger a WhatsApp, což jsou moje hlavní komunikační aplikace. A pokud toto máme, klikneme na tlačítko Hotovo. Tímto jsme si jednoduše ukázali, jak si můžete spravovat oznámení, které vám přijde na váš telefon na vašich hodinkách. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.